Tak jo lidi, my jsme dorazili na Hradec, je 17:00, je to druhá lokace dneška, vlastně asi i poslední, měli jsme v plánu jet ještě do Liberce, ale to už naše technika, baterky, naše energie nezvládne, ale máme v plánu se tu podívat na místní Hlavas, máme se tu v plánu podívat na místní náměstíčko, potkat místní pokeše, takže jsem zvědavý, co tady všechno natočíme, vytočíme. Chtěl jsem se podívat ještě do Wake Parku tady v Hradci, ale bohužel prej dneska se jim zasek ten kabel a vůbec prej to netáhne, nefunguje to, takže dneska jsou out of service, což mě mrzí, takže si nemůžu zajezdit na prkně, no ale to nevadí, takže lidi, my se jdeme podívat na místní pokeše a vidíme se u prvního rozhovorku, tak zatím čus. Lidi říkají, že nakupovat Apple produkty draze je šílenství, ale ještě větší šílenství je nevyužít kód Krasavka 600 na e-shopu Jabko levně. Hodí ti to slevu 600 na tvoje nový jabko. Zadej kód Krasavka 600 a nakupuj na Jabko levně, než ti to všechno vykoupí. Hej! Vyspovídat, pojďme se tady podívat, jaká tady je kultura. Pojďme načerpat tu energii tady z toho města a jo, vidíme se u dalšího, hele tady vidíme, hele nebudeme to vůbec, ježiš počkej, tady jich je ty vole, počkejte, tak hele lidi, my vůbec nekončíme, pojďte za mnou rovnou. Dobrý den, můžu vás vyrušit? Dobrý den, my děláme takový dokument, natáčíme vlastně celou republiku, objíždíme všechny města. Aha, vy chcete cigárko. No a jste na ulici nebo ne? My natáčíme právě video ohledně toho, jak se v každém městě žije na ulici. A chtěl bych udělat rozhovor, můžu vám za to nabídnout nějaký cigarety. Na chvilku jenom pokecat, tak můžu s váma a pak vy taky, pane, chcete? A umíte česky? Jo, vy jste, co? On je hluchej. Vy máte na sluchátko. Tak můžu, já udělám tady rozhovor? Tak jo. Tak já si k vám sednu, můžu? Dobrý den. Dobrý den. A to dáváte na internet? No, to jde vlastně na můj YouTube kanál. Dobrý, tak to je pořád. Není to žádná televize, nejsme tak velký zase, ale tak třeba se to dostane daleko, uvidíme, no. Tak můžeme? Dejte vědět, co říkáte na rozhovory tady. Zdravíme pana. Má co? A já nemám žádný už. Tady má takticky, máš nějaký drobák? 10 třeba. Yes. Hele lidi, dokonce tady žebraj místní ve stylu takovým. Dobrý den, pane. Jaj, tady máte. Tak dobrou noc. Nebudeme ho rušit, pána. Ale jo, tak tady jsme teda, kdybyste ještě nevěděli lidi, teďkon pro YouTube, tak tady jsem s místním legendou z Hradce. Je to náš fanoušek, náš velký obdivovatel a dokonce dorazil i na streamy, chodil dokonce i na můj dating show, takže je to místní legenda, mám ho moc rád, konečně se s ním vidím osobně a řekl, že nám to tady ukáže, takže jsem se chtěl ještě rovnou na to navázat a zeptat se tě, že teď jsme nad čem, tady to je jakoby vlastně Hlavas, tady to je prostě Hlavas a potom ještě je tady nějaký náměstíčko ještě další. OK, takže lidi, čeká nás tady toho dost, to je teprve začátek, takže jdeme se přesunout na druhou stranu a tam nám prej vymelou palice. Kurva. Děli to nevím, jestli je dobrý. Můžeme teď na YouTube něco? Jo, jedu YouTube. Hele lidi, brouzdáme, koumáme, nikoho nevidíme, takže ještě to tam pokračuje dál, tak snad tam někdo bude, ale zatím tady jsou jenom nějaký Čečiny, ty vole. Jako teďko ještě není večer, aby jsme vám točili balení čiči. Teďko chceme ještě nějaký místní pardály, ty vole, najít, takže uvidíme. Zatím hledáme, ale bídně. Nebo si
tady zeptat. Zdravím, můžu se zeptat? Hledám nějaký místní pardály. Nějaký místní poflakovače na lavičkách. Ale nemyslím vás. Já nemyslím vás. Chlapi! Já chci, abyste mi doporučila, kde jsou. Na nádraží. Na nádraží, tam jsou poflakovačky, jo. Tam je nejvíc zase, že? OK, my jsme tam viděli nějaký, ale tam jsme se trošku báli i jít. Nebojte se, oni vám nic neudělají. OK. Některý jsou dobrý. No, jako jo. Tak my se tam vrátíme ještě. Jako tam jich fakt najdete vždycky. Jako Nám právě totiž řekli, že tady v tom parku právě ještě hodně jako se scházejí. Bývají tu někdy, ale asi teď zrovna smůla. nevím, my jsme teďka, jako my nejsme přímo odsad, že tady jsme každý den, Jo. jako nejsme, ale Zajímavý. jako nezažila jsem tady, že by tady byli takový. Nebo nějaký místo okolo řeky, jestli je teplo na ně dneska. Těžko říct. Není tady něco u řeky, nějaký spot, kde tady se poflakujou? Ne no, to je daleko. Za Teskem? Za Teskem někdy. To by se ještě zeptat dáme pána. No radši jo. Se mějte krásně. Děkujeme. Naschle. Dobrý, můžeme se zeptat? Jo, tak my to vypneme. Je to na druhou stranu. A za Teskem? To je tady Tesco? OC Atrium. Tady je Aupark a vedle toho je Atrium tamhle. Víš? Jo. To je taky ten druhý obchodák, asi No, myslím. to je ten druhý obchodák, asi No, takže 200 půjdeme metrů zpátky k tomu Jo, prodavači jo. a Až pak budete doprava. tady přímo rovně A doprava, ne? a doprava, Jo. tak to Super. Tak děkujem, tak my tam jdem rovnou. Děkujem za tipy. Tak děkuji. natáčíte se ještě zeptat. Děláme takový sociální experiment o životě na ulici. Jak žije bezdomovec v každém městě a objíždíme celou republiku. A já jsem u toho vás to dostal prostě. To je krásný. Ale to vypadá to tak, no, na dupaně. To je šelé. Krásný to máte. Tak ať to jezdí. Děkujem. Naschle, děkujem. Teskem tam jich je většinou, Nejvíc. ale jsou černý, tak to vám to říkám. V pořádku. Na co bych se ještě mohl ptát, tyba? Co jsem se neptal, jako tak jak se tu žije, že tu je nebezpečno. Něco zajímavého. Zkus narážet na rozdíl Pardubice Hradec. To funguje nejvíc. Dobrý den, můžeme se zeptat, nebojte, netočíme vás, ale chtěl jsem se zeptat, dělám takový dokument, objíždím celou republiku a dokumentuju život na ulici a v každém městě, jak jsem se chtěl zeptat, jestli byste se mnou nemohli udělat nějaký rozhovor, kdybyste mohli, mám nějaký cigárka, tak vám můžu dát, jestli chcete. Jo, já, prosím tě, já. Děláme dokument, já se dostanu. Já jsem Tak počkejte, já půjdu za váma. Mám tam ještě dost. No já tě znám, ale... se Vy rozdělil. mě znáte? A je odkud? My se známe. Jo. No, přemýšlím, netrénoval jste mě v tom sportu jednou? OK. Ne. Jsou jiní tady, ne? Z hlaváků? Život na ulici. Ne, znám. Se na ulici se umírá. Neznáš. Ale nebyl jsem nikdy zavřený. Přepadává a krade. Nebyl jsem v base, vy jste A byl já v to base? napíšu do Bruselu. 5 let. Já v životě A vy se mě pletete s nějakým v basi, ne? A ještě chci studovat a chci být oper a chci pracovat. Ježišmarja, tak to jsem rád, že jsem vás potkal, že se vyjádříte o tom, jaký tady v Hradci je život na ulici. No tak můžu začít u vás, Mě okradli řekněte mínusy zatím. No. Mně přijde, že ale jako v Praze tam fetujou strašně moc, tam jsou furt všichni vyjetí. A tady spíš jako Pardubice je Hradec jako jenom alkohol jsem viděl, že jsem drogy neviděl. jsou bezpečné. Přísám na tohle stát. A tady taky se berou drogy, jo, dost. Tady v Hradci. Já jen na Čapoláku musím vyprodávat drogy. Jemně Já jsem 30 to a roků. co? Ale místo. Jo, ale kolikrát šlo o život. Kdybych nechtěl, jak si to nevezmu. Pardubický. A travičku nebo ještě něco horšího? Já ne, já ne. Aha, tak něco, když je páteček, tak si trošku Já v ulevit, životě no. ne. v životě Je ne. to nebezpečné No, radši město. koupím jídlo. A včera jsem potkala zrovna policajti, kteří slyšeli můj křik. Jo, A- protože to poprvé v životě jsem zažil, že policajt mi řekl, že jsem tady pro lidi. Musela bránit. Jako po telefonu, že hledali můj večer, dneska byl jsem není Jste se ztratila, jo, nebo vás někdo unes? Ne, chtěli ho někdo takhle čapnout a
Jako chtěl dát bombu. Cože? Tak on zavolal, byl jsem zavolala Včera, syna, nebo- ho vzala Já nevím, co tam bylo. Já vzala na to hajzla klacek a prostě jsem ho sebe obrala. A utek potom. Ten týpek potom utek, že se bál. Utek. OK, hezky. Takže to neřekl. Ještě mám otázku, si koupit fotbalový balón a zahrát si fotbal. Nedáte si fotbálek? Já jsem hrál dřív závodně Já mám fotbal, ráda teď sport. určitě ne. Já to vedle kupě. Mě zachraňoval pan Tomáš Máša. Co to taky Jeho cigárko? si odchytněte, ten prodává noviny. Jo. Jo, a taky v azylu do mě matky Terezy. To funguje blbě, mě vydírá. Tam nepomáhají člověku. Tady to je takhle fakt Tam je ostrý. obížuje. Tak ale my Přesně. se jdeme podívat Teď dovnitř, řekl pravdu. pak se ještě vrátíme. Tak jo, tak se mějte. Zatím jde. děkuju. Ten balón. Jo, skoupím balón, ukážete mi, jak to My umíte. jsme chtěli do New Yorku. OK, tak já bych tam chtěl taky, ale tak... Tak lidi, když pošlete na účet, My chceme poznat jiný život. hele, když lidi pošlete 50 až 100 tisíc na můj bankovní účet, tak vezmu tady paní Poznat život. do New Yorku. Já pojedu s váma, nevadí to, když pojedu? No tak jo, tak zkusíme do New Yorku lidi. Já mám čistý rejstřík. Tak tam neměli fotbalové, ale mám tady takové. Když byl takhle ten, Jo, ukažte, co ve vás je. Co jako? Lego. Co? Dělají dokument tady. Jo, my jsme od novy. Zenova. Ne, já si dám srandu, ale pojďme si dát ty nožičky, pane. Ty vole. Na mě. Já mám ráda volno. Pojď na mě, já ti ukážu, Ronaldo, hej. Jo. A vy jste sehraný, vám to jde, tam je taky mě. Hezky, a hrajem. Ježišmarja, pane. Jo. Kau. Jsem to celý poslal, chtěl jsem říct Cold, Aura, vole. Si jsem to dobral. Tak pane, pojďte, dejte mi ty nožičky. No. Nebo zvednete se vůbec, nejste opilej. Jak moc jste opilej 1 až 10? Nevím, ale nemůžu do něho to jak se cítí on. Jak se cítíte, pane? Zvládnete hrát fotbal? Jdete na to. Tak jste našli ještě někoho teď na... No my pojeme. Aby boss. No přijde to, počkej. Jo, můžu? Jo, můžete. OK, jedem, jo? Se spadne, zlomí si nohu. Jedem. No. Je. Ne. Oh, Ty vole, antitalent, taky dobrý. Tak pojďte, pane, tady v modrým plán ještě. no, zvládáte pan. Tak, hop, počkej. A vrátím. Hop. Je, bacha na pivo, pane. Až do pivo. No my budeme muset na ten hlavák. 4:11. Jo. Ale pojďme, ledový nebudeme takový, jo? Pojďte, pane, pojďte. Ale vem to na klapkách. Ještě. Ahoj. Hezký lepidlo. Ten pán to má v noze. To ani neví, já mám Jdejte po zemi. Taky jsem hrával. Jo, pojďte po zemi. No. A, jo, bože. Tak pojďte, ukažte, co je ve To vás, neumí. pane. A on prej to umí. Ale. Tak. Hop, počkej. Přidajte. Hop. Pojďte, pane. Jo, to chápu. Okay. Ty vole. To má střelnice, To byla bylo. nahrávka, viď?
To byla nahrávka, já jsem skóroval gol. Ty vole kolová. Ale my budeme muset jít na ten hlavák, ten tam hrá fotbal, tak jestli chcete, tak pojďte s náma. To ne zas. Nemůžu. Tak jo, tak se tu mějte hezky. Jo, už jo, pan už stál, už je tady. Legenda oživla, legenda oživla. No. Nechte mu to, nechte mu to. No. Urvěte to. Tak. Tak, ty ono. Tak, ty vole. Nevadí. Nevadí, on to spadne. Asi ne. Na podzim. A je to. Ne, lidi, ne. No a je to v prdeli, ty vole. Zkus tím zatřást, já. Co jí dělat? To můžu ukázat. Hele, ještě. Dej tomu, jo, ještě. Ještě. To jsem ukázal jenkovský fotbal. Ještě tomu dej. Ten tam je uhnízděnej. Ale ty vole, jako... Tady takový šuter. To bych nedělal, kámo. Hlavně trefí lohou. Kámen, neházej. Ne. Bacha na hlavu, ale. Ne, neházej to. Ne, a já to přímo tady vidím. Ale jako můžeš, v pohodě. Tohle to padne paní na hlavu. Ne, bacha, kámo. Hej, pozor. To je patálie, ty vole. Hele, poslední pokus, seru na ten. Počkej, já to zkusím já pak, jo? A já ho nevidím ten míč, ale. Víte? No taky nevidím. Jo, tam je. Tamhle. Saš, puš mi to. Už je poslední. Puš mi to. Tohle ještě tak další, kámo. Tam je. Puš mi to. Puš mi to. Ještě musíte zabrat. Jo, kousek. Kámen se půle. Kdo to byl? Je, paní. Jedem. Toč to. No nic, lidi, vidíme se na tom hlavasu, tak zatím čau. Bude přetřeba baterku. Tak co kick, jak to tam vypadá na kicku lidi? Já bych to klipnul, ale mám tu nějaký... Nahraj. Hezky. Hop. Počkej. A počkej, zvednu. Také to nahraju. Hop. Tak. Ej. Oh. Tak jo, my jdeme na ten hlavas, tak se tu mějte hezky. Jdeš za Hradec? Jo, za Prahu, za Slávy. Ale... Nevadíš, Slávíš tady o to. Ale jsem blázen, abych si nepral, nebo to Přesně, já taky ne. A Hradec bude konferenční liga, nebo co myslíš? Ve fotbale? Ta Karviná, vyloučili. Já fotbal Jako, já fotbal moc nesleduju, ale to právě. Protože No, to ne, ale tak jako baví mě ten sport, ale jako sleduju třeba spíš ten hokej, no. Pardubice, ty to dotáhli daleko teď hokej. Čovánek je dobrý tady, je. Golman. Jo, to je dobrý goalkeeper. No, ale se divím, ale že ho nevzali na mistrovství světa, že to. No, stejně jak tam hrajou Sušku. To je konec, ne? Já musím vidět. Jo, Slováci nejsou na mistrovství v fotbale. nejsou. Jsou včera 1-1, ne? S Afrikou. Mexikem nevyhrajeme. Tak jsme v prdeli, jedem domů. Tak se podívali, Bacha auto. Vy to nedělá auto. Mám to trefy do toho. Kdyby tam nejel, tak je prachy se podívat. Jo, Atlanta, je. vole, Mexiko. Ale Dobrý dobrá, zážitek. Čau. Můžu takhle, nevadí? Díky, tak se Čau, mějte. kusy. Mějte se. Ty ale tam šly ty 3 frajerky proti nám pokerovat, to bylo docela hodně badý, ty vole. Dej rating. Frajer tady jede na motor kolo. Co jsi říkal same? Dej rating těch buchet.
Já nevím, oni tam ale nebudou vidět, ty vole. Já měl pocit, že jednu znám z Instagramu. Ty vole, oni byli nějaký známější, jo. No já sleduju jednu buchtu, co nevím, jestli má nebo nemá OFko a má stejný kérky přes kozy. A ty jsi to jel, ty jsi couval? Ne, ty jsi jel takhle vlastně. Oni tam prošli za tebou No. na streamu. Ale Vezmeme to teďka zpráva z druhé strany, jsme přišli. můžu balónek? Pojďte. Já. Kůlník do prčíka, proto běží na to přesel. Ty krávo, ta byla ale ostrá. Se na ně nevysral. To vysral. Tam najdu. Jeden tam. Tam nakonec byla úplně libová k němu zatočená. Dobrý, díky. Tak jdem to vzít zprava. Tak co, Kik? Jak to žije na Kiku lidi? Napište mi do chatu, kdo je live. Hele, ale ten hotel má nějakou historii. Blbou, ne? Jo, to jsi říkal, ne? Jo, oni ho nějak zavřeli. Já nevím, on byl nějaký jakože úplně obrovský, když ho udělali. Ale pak byl nějak právě zavřený a teď jakoby funguje. Cože? OK. Dáme si to tady, jo? To tady na trávu. Kdo komu dá jesle, tak pojď. Cože? Tě potupil. Krasavka 24 na YouTube. Jak se jmenuje? Krasavka 24. Katka, ne? Katka, nebo ne? Dobrý den. Tak se vyhrál draku. Můžeš s se náma zdal. taky hrát? No my už super, šťavenej. Ty na takže jste přijeli sem do Hradce? Jo, my jsme přijeli, můžeme udělat s náma rozhovor? No a budu na tom, ne? Na YouTubečku. Ne, opravdu ne. Ano. Tam nechcete být, jo? Já ne. No, ohledně toho, jak to tady jako je na Dobře. ulici v Hradci, jak je tady... Dobrý. Daj to rozhovor. Můžete nám to tam dostat zvat?
Krasavka je dobrý. Yes. Kolik máme baterky, stíháme to nějak ještě? Pardon. Pohodě. Čuráku, co ty tady děláš? A vy mě znáte? Ne, tam. Nego! Ne, my nechceme. Tak pojďte za mnou. Tady na lavičku. Nedám. Cigarety. Koukáte, sledujete mě, sleduješ mě, můžu ti tykat. No, bude ostuda, okej. Nebyle, tak mě dejte, Pavlína. Pavlínka mě tady úplně, Ty vole, ten ona mě tady uvítala úplně, je to milý Ten člověk mě od něj. policajti vyhnali, protože jsi se zepral. Tady jo, se právě. Jdi do prdele. Hej, můžeme dát stopu potom natočit. Až se uklidíte? Jo, tak jo, ale Mastěte, smradě. Já vám dám zmrzku a potom jdete. Já tě znám a ty jsi nejlepší. No, krásavka. Dávejte mu odběr a lajky a Jo, ty si zaběr. Všechny on je nejkrásnější na světě. hezky, pojď Ty taky. jsi frajer. Tak dáme konec videa už? Dej, prosím tě, on mě zabil, dejte konec, já s váma natočím. Je, už po nás tady všichni jdou, už lidi Ne. koukají tady na nás, všichni, že No, nás jsem zabijou, rád. lidi, máme posledních 5% baterky, točíme už od rána, bohužel výstup Ty vole, nevytočíme, co jsem na druhou Natočím. stranu, stejně už jsme tady všechno objeli, prozkoumali, jede to všechno? Všechno jsme objeli, prozkoumali, Že takže víťaz, ty končím vole. tady s váma, bejci, pojďte na konec videa, zamáváme lidem. Krasavka den! Ahojte ty odběr! Dejte mu odběr! Dejte mu 60 000 odběr! Kurva, už na nás Dejte jim odběr! už na nás všichni A lajky, letěj. dejte Lidi, mu 20 000 zdráme, lidi zdráme. odběratelů. Prej nemáme točit jejich děti, kurva. 500. Lidi, do prdele, už po mě jdou. Kurva, zdráme lidi, mějte se hezky, dejte like, odběr a příští video se vidíme v Liberci, takže kurva. Vítě King? Nejlepší fotbalová legenda. Co zlé, vole. Už jsou nejhorší rozpráš, na balé každý. Kde znáš? Jo, znám. Tak pojď si než. Aha. Proto tam můžu slávat. Ale já nejsem. Všichni tady, ty vole, už na mě řvou, ty mrtko. Prdeli. Lidi, tady další ženská na mě řve Adam, ať se vrátím, druhý na mě řve mrtko odpal. Takže lidi, bohužel Hradec končíme, už nás tady chtějí všichni zabít, poborat a zmlátit, takže na to sereme. A tady ta tour dneska končí, zítra začínáme zase od rána. Jedeme Ústí, Most, Chomutov, takže si myslím, že si moc nepolepším, ale vidíme se zítra, tak zatím čau. Jo, balon. Jo, balon, kurva. No tak já dám ještě, máme ještě zbytek baterky na závěr videa u auta. A 2-0, 2-0. Samé. Jo. 2-0, krasavka. Nepotřebuje nás nikdo nepronásleduje. Všichni dlouho Takže Adam zítra poslední video a stream. To je prostě kámo. Loucinko. Ještě ti dám, nebo dám vědět všem celkově zítra ráno. Dneska večer si k tomu se sám sednem, naplánujeme
celou tour, dobijeme všechny baterky a uvidíme, kam se vydáme. Možná bych to mohl tady taky ukončit, lidi na Dáme Kiku. konec streamu, no. Dáme konec streamu. Děkuju všem, co tady jste, hlavně Loucinko, chci poděkovat tobě za to, že tady seš. Víťo, tebe nemám slov, děkuju moc, co tady pro mě děláš, fakt si toho strašně vážím. Doufám, že to vyjde v neděli, že se někde aspoň potkáme nebo uvidíme. Furious Beat tady taky celou dobu, Draku díky moc, Zošek God, kámo, jste všichni God, ty vole, všichni jste legendy, moc toho vážím, jste držáci. Já tomu věřím, že tady ten content na Kiku bude mít velký úspěch, že tady bude minimálně vždycky tak 100 lidí, takže teď to jsou fakt začátky, já budu bojovat, budu makat pro to, aby jsme tady měli co největší komunitu na tom Kiku a vy jste tady ty nejvíc OGs legendy, co tu jste, i když tu není úplně nejvíc lidí, takže toho si vážím a doufám, že se zítra vidíme v plném počtu, ještě ve větším. Celkově vlastně tady bylo okolo 50 lidí, když jsme začali v těch Pardubicích, což je fajn. No a zítra to bude snad ještě ostřejší, protože jedeme do ostřejších lokací. Musíme ještě pořešit nějaký pepřáky, teleskopy a td. Lidi, loučím se s váma, mějte se tu hezky. Vidíme se zítra, začínáme zase od rána, ještě jedeme až do večera. Takže jo, je to tak. Mějte se tu hezky. S+, S pro VQS, přesně tak. A je to... Nebo ty máš připravený tlačítka, OK. Tak jo, lidi, mějte se hezky, loučím se tu s váma. Loucinko, taky se tu měj hezky. Sam taky. Banánek taky. Legenda hradecká. Tak jo, mějte se, čus.